Já si dovolím vás přivítat na dnešním dětském krojovém plese. A my tu máme hosty z Brna. Máme tady dětský folklorní soubor města Modřice a oni nám dnes předvedou teď svoje vystoupení. Tak já poprosím děti z Brna, aby šli nahoru. Poprosím děti, které jsou nachystané na dětskou krojovou módní přehlídku.
30. Jak se rozloučíme, děti? To bylo málo, ještě jednou. Děkujeme všem moc za pozornost, za to, že jste přišli. Že nám paní, naschle.